Zdravíčko, vítám vás u novýho videa. Vím, že je to hrozně dlouho, co jsem něco vydal. Měl jsem to nějak hrozně moc, za to se omlouvám, ale teď se pokusím nějak napravit a vydávat nějaké nové věci. Každopádně dnešní video je trošku jiný. Máme tady dneska Loot Crate. Jestli nevíte, co to Loot Crate je, tak je to vlastně taková služba, kde si zaplatíte a každý měsíc vám přijde takováhle, nebo občas trošku jiný velikosti krabička a v ní jsou různý fajn věci. Já jsem si ji objednal vlastně hnedka, co přišla do Česka, což bylo někdy v říjnu asi nějak tak. Takže mi první přišla už v listopadu. Nevím, jak moc je to u nás známý, myslím, že zatím ještě moc ne. V zahraničí je to právě, že známý docela dost, je to tam už docela dlouho. K nám to přišlo teda teďka nedávno. Říkám, chodí mi to už od listopadu, ale nemohl jsem se k tomu nějak dřív dostat to natočit a tak, ale z těch věcí, co třeba přišly v minulých měsících, se mi strašně líbí. Třeba takováhle figurka Fallout a takhle se mu klepe hlava. Je to hrozně super. Akorát mi to světlo trochu hrozně to bere. Glance. To mi přijde strašně jako super, tady mám jako na stole hned toho počítače. A pak třeba takováhle figurka starýho Han Sola z nových Star Warsů, taky se mu takhle klepe hlava. To je taky prostě skvělý. Přemýšlím, jestli se třeba nenalepím do auta takhle, že se mi takhle bude klepat. Obzvlášť na těch českých silnicích teda. Ale dneska tady jsem o toho, abych ukazoval věci, co byly v minulejch. Jsem tady od toho, abych ukázal, co je v teďka současným. Je to leden 2016 a fakt se těším na to, co v tom bude. Tak se na to podíváme. Tak jo, takže hnedka první věc, kterou tady vidím, je tričko. Ukaž, co to je. Hustý. To je... Je to nějaká konkrétní tematika? Tyjo, ono to tričko je zelený. Já hrozně doufám, že mi to neveme green screen. Možná docela i jo, co? Na ně to zelený tričko. Dva lidi utíkají lesem. A tady jsou ufoni a... dělají lasery na ně věci. Takže tipuju, že lednovej takový téma, nebo nějak tak, jako vždycky má nějaký téma. Tipuju, že lednovej bude asi něco s nějakou invazí, nebo něco takovýho. To je tričko, to mi přijde hrozně super. Asi si ho nebudu brát na sebe, protože má to tu zelenou a s tím green screenem, jako doufám jenom, že mi jako nesežere vlasy. Na to, že chtěl by mi seževal tričko. Dál tu máme takovouhle Space Invaders mini alien vinylovou figurku. Ježo. Exkluzivní pro Loot Crate. Já to vybalím. Fakt, jako jsou lidi, co radši sbírají věci jako v originálním balení. Já říkám, fuck off balení. Teda, tohle je fakt docela pěkný. Tady vyblížím na kameru. A Glenn's figurka známýho mimozemšťana ze Space Invaderů. Hezky tvrdý plast. Myslím, že to bude docela pěkně vypadat na mém stole. Když pomalu už nemám kam ty věci dávat na ten stůl. Bych musel asi někam dát nějaký poličky, nebo já fakt nevím co už. Ha! Další věc, co tady máme, je docela dobrá. Je to Xenomorph. Ale hrozně roztomilej. Hrozně roztomilej Xenomorph. To je fakt hrozně roztomiloučký Xenomorph. Není to tady moc... Já nevím, jak moc to tady je vidět. Ahoj, já jsem Xenomorph. Přisaju se ti na ksicht a nakladu tebe svoje vajíčka, hohohohohohoho. No, tedy Alien, taky zase Loot Crate exkluziv. Já myslím, že docela hezký plišáček takový. Takže dál tu máme takovouhle placku. Zase to nevím, jak moc to je vidět v tom světle. Ale vlastně v těch předchozích dvou, co jsem dostal, byly taky placky, ale byly to normální placky, tohle je vyloženě prostě kovovej pin. Vlastně ne, vlastně v listopadovým byl takový ten pin toho Mockingjaye z Hunger Games. Tady je nějaký mimozemšťan v robotovi, co bojuje s tankama a má v ruce Loot Crate. Fakt pěkný pin, takovejhle normálně. Zavírací. Fakt hezký si myslím, že to je.
Tak a další věc, co tu máme, je ledková baterka Acta X. Taká kravinka. Voděodolný anti-shock switch, blablabla. Tak jo, docela příjemně jako potěšilo, že tam byly přibalené i baterky. Takže to můžeme rovnou rozkoušet. Svítí. To je docela dobře, tyjo. Docela dobrý. A na to, že je jako voděodolná, taková malinká. Já si budu jako moc tahat jako příjemně v baťohu. Tak dál tu máme kartičku Loot Crate Official Member. Už se to zaostřilo. Loot Crate Official Member kartičku. A tam je číslo, který zakrývám prstem. Haha. Tohle co teda nevím moc, k čemu mi může být. Ale je to docela pěkný. Asi si to dám do šuplíku. Tak tohle to je dobrý, tyjo. Ale nebudu ještě prozrazovat, co to je. Multipass. Tak to je super, tyjo. Určitě znáte pátý element a pokud ne, tak vřele doporučuju. Prostě Multipass Lilo Dallas. Ha. To je docela dobrý, máte tady takovýhle řetízek. Už mám svůj vlastní Multipass, výborně. Typuju, že tohle to asi bude teda na tu kartičku. Což taky je, no. Ta kartička od toho je takový obal, no. Nevím, možná to spíš použiju na nějakou jinou kartu. Možná občanka by se do toho vešla, to nevím. Uvidíme. A tady tu máme... Nevím úplně, proč je tady guma. A jako... OK, asi? Jako, proč ne? To vypadá dobře, tyjo. Invaze mini printů, mini výtisků asi jo, jako nevím jak to pojmenovat líp. Hustý, jo. Válka světů, den kdy se země zastavila. Tyhle jsou fakt docela pěkný, jo. Jsou docela kvalitní ty výtisky, to se mi bude fakt jako na zdi hezky výjímat. To jako, oni jako i ty v těch minulých dvou měsících byly docela super ty ukryty, ale teda jako tenhle měsíc je fakt nadupanej. Tenhle měsíc je fakt nadupanej, to se mi fakt líbí. A pak je tady taková brožurečka ke všemu, co je v Loot Crateu. Prej je tady návod, jak přežít invazi mimozemskou. Ty král. Tady v té knížečce vždycky ukážou Mega Crate. To je prostě Mega Box, který vyhraje jeden člověk. A co všechno tam je, tyjo, vidím, tyjo, nějaký headset, projektor, domácí kino, nebo co to je, figurku, tyjo, takových věcí, tyjo. To je... Obávám se, že to nikdy nevyhrá. Tak a nakonec, poslední dobou jdou krabice Loot Crateu vždycky jakoby dát na ruby, že mají něco jakoby vevnitř vytištěného a když se otočej, tak z toho je něco jiného. Třeba minulý měsíc to bylo takovejhle kryo nádrž. Haha, tenhle ten měsíc, když to složím, tak to vypadá jako oldschoolová arkádová mašina ze Space Invaderama. Docela pěkný. Je to docela fajn, že ty krabice jako jsou hezký, takhle když se hodí na ruby, že jako ne každý to hnedka vyhodí, že se to třeba někde vystaví. Docela se mi líbilo, jsem viděl u jednoho youtubera, že před pár měsícema byly jakoby vevnitř nějaký figurky Želvy Ninja a ta krabice se jako neobrátila úplně na ruby, ale jenom částečně a vypadalo to uvnitř jako kanálu, což bylo docela fajn, že se do toho prostě mohli poskládat ty figurky Želvy Ninja a byly taky jako žádné. Prostředí. Tak a to je pro dnešek všechno. Pokud se vám líbil Loot Crate a chcete si ho pořídit taky, tak dole v popisku je odkaz. Pokud se vám líbilo video, dejte like, sdílejte ho, případně dejte odběr. A uvidíme se u příštího videa. Multipass!